Kubík. Tokrát se mu na záda pověsil Veselý a fanoušci Ravisy přáli odpískání nedovoleného zákroku, viděli tam držení, ale rozhodčí zůstávají v klidu. Kubátova rozehrávka, Kotouč se dostal až k Hanzlovi, stále Robin Hanzl hnal Kubát, ale obránce Karel Kubát po krásné přihrávce Robina Hanzla otevírá litvínovské skóre v nové sezóně a skóre tohoto utkání. Karel Kubát, jeden z dvojice nejproduktivnějších obránců Barvy v základní části v loňské sezóně, tady otevírá skóre dnešního zápasu. Tak to celé začalo, tam byl nepříliš důrazný obránce Oldřich Kotvan, který se dostal čas k puku a pak přišla nádherná křižná přihrávka od Robina Hanzla. Podívejte se na ten přesný pas. Karel Kubát, to je ofenzivně laděný bek a tímhle svým útočným výpadem tím před branku to prokázal. Takže Karel Kubát tady otevírá skóre. Litvínov vede v páté minutě dnešního zápasu 1-0. Kromě Robina Hanzla si připisují asistenci také Rostislav Martinek. Kapitán, který Robin Hanzla v hazování. Proti němu stál Filip Čech. Tentokrát se Zlínští ukázali osvobodit. Gula za brankou. Ještě půl minuty mají možnost hrát domácí druhou početní výhodu v dnešním utkání. Z trestné lavici zadržení sedí Jiří Ondráček. Hanzl stal se poměrně rychle do útočného pásma. Blokovaná přihrávka, která mířila na Jiřího Gulu, ten i tak ale našel Kotouč. Trávníček ještě prodloužil za branku. Po Hanzlovi Martinek. Rostislav Martinek zkusil to sám, ještě dorážka a je to gól. Litvínov vede 2-0, využitá přesilovka z kraje druhé třetiny. Litvínov tedy slaví dobrý nástup do druhé části, podobně jako do té první. Opět se vyplatil důraz v předbrankovém prostoru a Tomáš Šturala dnes po druhé inkasuje Michal Trávníček. Svým typickým důrazem byl úspěšný. Ale ještě jednou celá přesilovková situace. Hanzl posunul na Rostislava Martinka. Trávníček už si sjížděl do předbrankového prostoru a právě od jeho kejky se Kotouč odrazil za záda Tomáše Šturaly. Prosazuje se tedy také kapitán litvínovské Vervy. Právě o Trávníčkovi hovořil předseda představenstva Jiří Šlégr před touhle sezónou, že je důležité, že se právě Trávníčka a také Lukeše podařilo udržet. To jsou dva důležití hráči pro Vervu, ale těch pochopitelně v kádru tohoto mistrovského celku najdeme více odlišném duchu. Trávníček, Martinek. Si najel na modrou čáru, ale Gula má stále Kotouč na své hokejce. Martinek, tam dál také Trávníček a Hanzl. Martinek hledá o mantinel Robina Hanzla, našel ho. Teď byli ale hráči týmu PSG dobře rozestavení, Hanzl neměl komu rozehrát. Trávníček, Hanzl, hezká přihrávka. Je to gól, na 3-0 Rostislav Martinek. Opět využil geniální přihrávky Robina Hanzla, který připisuje druhou krásnou asistenci dnešním utkáním. A Verva využívá druhou přesilovku a ujímá se vedení už 3-0. Ale ještě jednou celá situace. Krásná kombinace po ose. Trávníček, Pavlík, Hanzl a Martinek. Pavlík společně s Hanzlem tedy připíší asistenci. Přislav Martinek. Premiérou trefu v nové sezóně.
Gerhard s pukem na hokejce. Rozpíkl se až do útočného pásma, ale tam byl zastavený čistým způsobem. Ještě Hořava, ale u puku. A je to gól! Miroslav Hořava dává gól na 4-0. A myslím si, že už se objevují myšlenky na to, že do branky půjde Libor Kašín. Miroslav Hořava. Tady také dokázal skórovat. V úvodním utkání téhle sezóny ještě jednou celá situace. Vypadalo to hodně nápadně. Hořava nejprve nemohl dosáhnout na kotouč, předkopl si ho příliš před sebe a pak i tímhle způsobem překonal Tomáše Štúralu. Hold někdy i takováhle, jak se říká, čudla. Spadne do branky. Libor Kašík už je mezi třemi tyčemi. Tomáš Štúrala, který odchytal v minulé sezóně 17 zápasů a měl lepší čísla v průměru než Libor Kašík, který nezvládl úplně ideálně letošní premiéru, takže Libor Kašík od této chvíle strážcem zlínského brankoviště.